Takže čau týdy, a dneska si ukážeme nějaké ty hekoše, jako vždycky. Prostě tutoriál a zkusíme si to něco s tím udělat. Prostě. Já už to tady mám nachystaný, takže asi lehký. Že je to úplně blbý to asi poznáme se. Minecraft bez jaka neexistuje. Prostě ne. Prostě ne. A ne musí být jen reklamy. Hej, a tak co to je? Ono se mi tam něco automaticky zapne. Tak budeme se dávat větší pozor. Tak máme prostě tak ty jakože to už každý zná. Ano. A tady. Tak, na to. Ano, teď se nejvíc budeme zajímat o Dariel. Diva. Bude to takto. Zavírat po a tak to si děláš srandu, ne? Já se vypnu Wi-Fi. Tak, koukejte. Máme tu. Koukejte, máme tu barel. Je to pravda, abyste mi věřili, že to není. Máte to tak. Prostě není to. Tak to bych asi nezvládl. Proč mám aku? Je to strašně dobrý, hodí se to na palku. Teď mi napadl jeden troll. Možná to budu používat. Co kdybychom to udělali? Na nikoho. Chvilku si necháme překvapení. Tak. Tak. Děláme z toho Michael.